Ahoj, v těchto dnech přichází na Kickstarter nová hra. Měla by to být deskovka od tvůrce Rootu a tuším, že Out. Mělo by se jednat o vesmírnou, silně kompetitivní štychovku s takovým nepatrným 4x nádechem. Ale o tom, jestli tato hra je opravdu tím, co by měla být, tak bych si nechal na hodnocení. Teďka bych jako v Dice Toweru nejdřív nastínil, jak se hra hraje, a potom bych se vrhnul na to hodnocení, respektive moje dojmy z první hry, kterou jsem hrál ve třech, ale pozor, s dvouma mýma alter egama. Pojďme teda nejdřív na ty herní principy. Pokud chcete začít rychle, tak si tento board nasetapujete podle obrázku z pravidel. V případě, že byste chtěli sofistikovanější setup, tak jednoduše uděláte tři skupinky, kdy první skupinka bude obsahovat tyto dvě lodě plus jeden extraktor, druhá skupinka bude obsahovat opět dvě lodě plus továrnu a třetí skupina potom bude obsahovat pouhou jednu loď. Začíná se prvním hráčem a hráč veme jednu svoji skupinku a umístí ji kamkoliv na mapu. Samozřejmě pokud tady máte extraktor, tak musíte vybrat sektor, kde je nějaká planeta. Poté, co umístí žlutý hráč jednu skupinku, začne hrát další po jeho levici, umístí další skupinku, umístí opět jednu skupinu a takhle postupně umístí skupiny do jednotlivých sektorů. Pravidla pro umístěvání skupinek jsou jednoduchý. Každá skupinka musí být v separátním sektoru, zároveň aspoň dva sektory, kam umístíte skupinku, tak musí být sousedící. A zároveň je potřeba si vybrat sektory, kde jsou aspoň dvě planety. Toto je teda základní setup z manuálu, ale poté, co si teda rozmístíte všechny své tři skupinky, tak se vytvoří tady nabídka marketu. To znamená, zamícháte marketové karty a tady do těch nabídek dáte úvodní marketovou nabídku. Market tvoří většinou technologie, které pak budete moct vyzkoumávat. Dále se tady vytvoříte balíček štychových karet a podle toho, kolik bude hrát hráčů, tak si dolíznete úvodní ruku. V mém případě teda budou hrát třeba tři hráči, takže úvodní ruka bude obsahovat takhle 6 karet. V případě, že by hráli 4 hráči, tak úvodní ruka bude o jednu kartu méně, to znamená pouze 5 karet. Dále je potřeba si tady rozdělit tyto suroviny do speciálních hromádek a dále tady máte spoustu objective karet, kdy jako první si líznete tady final objective card, tu si vezmete jenom jednu a to je finální úkol pro celou hru. Tento úkol mají teda hráči společný. Dále jsou tady private objective karty, ty jsou samozřejmě privátní neboli osobní, tudíž každý hráč si vezme tady jeden privátní úkol. Ten si nechá samozřejmě tajně skrytý, aby ho nikdo neviděl. A jako poslední věc, co se týká úkolů, tak jsou tady úkoly, které jsou pro jednotlivý kola vždycky rozdílný a tady potom vyskládáte nabídku úkolů pro první kolo. Jak je tady vidět, tak vždycky jsou v tom kole dva aktivní a jeden, který čeká, až bude aktivní v příštím kole. Poslední věc, kterou pak uděláte, tak každý hráč si veme jednu tuhletu svoji desku ve své barvě a ve stejné barvě si pak veme tady jednotlivý žetonky plus dřevěný komponenty. A jako poslední věc, každý hráč si veme tři tyhlety karty marketu, podívá se na ně, jednu kartu si vybere, dá ji takhle do svého holdu a ostatní dvě pak zamíchá naspátek do balíčku. A abyste nezačínali úplně bez surovin, tak se podíváte, které suroviny jste si zabrali na planetách a vemete si od každé suroviny teda jednu. My tady máme zabranou materiál a palivo, takže vememe si takhle materiál a palivovou kartu. Tyto karty, jak technologie nebo suroviny, se nedávají na ruku, tam by se pletly s těma štychovýma kartama, ty se dávají tady do holdu. Následně teda má tady každý hráč svoji desku. Na desce jsou už předtištěný tři základní technologie. Tady máte ty lodě, továrnu a extraktor. Dále jsou tady ještě tři další sloty, kam můžete vynalézat různé technologie. A jako poslední věc je tady tenhle ten hold a tam by se měly dávat takhle karty jak technologií, tak surovin. Jak je tady napsaný, tak maximum, co může být v holdu, je 6 karet. V případě, že má každý hráč dobraný karty na ruce, tak je možný začít hrát hru. Jak se hra hraje obecně? Hra se hraje na 5 kol, tady vidíte ukazatel kola. A v této hře se kola nemenují kola, ale jmenuje se ruka. To z toho důvodu, že máte na ruce vždycky 6 nebo 5 karet podle hráčů a v momentě, kdy tyto karty vyhážete neboli použijete, tak končí. Tak by mělo končit kolo, ale v tomto případě se tomu říká, že končí ruka. Já teda tomu asi budu říkat kolo, protože jsem na to zvyklý, ale pokud se podíváte do manuálu, tak tam se setkáte s pojmem hand.
každém tom kole začíná vždycky první hráč, který vyloží jednu svoji kartu a následně podle směru hodinových ručiček vykládají karty ostatní hráči. Samotný kolo pak končí v momentě, kdy ani jeden hráč nemá v ruce ani jednu kartu. V průběhu hry se hráči snaží pomocí akcí, které získávají z těch karet, které vyloží, tady ovlivňovat tento board a pomocí toho pak získávat vítězné body. Body se zde získávají hlavně z karet úkolů, v menším množství se pak dají získat i za zničení nepřítele v bitvě. Ještě než bych se pustil do popisování nějakých podrobnějších mechanik, tak nějaký základní pojmy. Jak tady vidíte, tak tato vesmírná mapa se skládá z různých sektorů. Sektory na sebe navazují těmhle čárkovanýma čárama. V případě, že tam takováhle čára plná, tak sektor je nepřístupný a musí se obletět. Další pojem, který se tady vyskytuje, tak je dominance v sektoru. V sektoru dominuje ten, kdo tam má větší přítomnost. To znamená, v případě, že by takhle červený hráč se dostal do tohohle sektoru, tak tomuto sektoru stále dominuje modrý hráč, protože tady má 3 svoje aktivní prvky. Červený hráč tady má pouze 2 svoje prvky. V případě, že by takhle modrý hráč o svoje lodě přišel, tak v tomto případě v tomhletom sektoru dominuje červený hráč. To, že v sektoru dominuje červený hráč, tak to pak ještě neznamená, že modrý hráč nemůže používat tuto továrnu. Tato továrna mu stále patří, dokud mu ji červený hráč nezlikviduje. Planety, jak tady vidíte, tak mají různé zdroje. To znamená, v případě, že na planetě postavíte extraktor, tak tento extraktor vám potom dává ten zdroj daný planety. Místa na planetě jsou různá, některé jsou čtvercová, jiný oválná. Ve čtvercový se většinou staví extraktory a továrny. V oválných se potom staví nějaký podpůrný věci, které musíte ale vynalézt. Herní karty, s kterýma se hraje, tak jsou takzvané štychové. Existují 4 druhy a to jsou produkce, konstrukce, agrese a potom mobilizace. To, jakou akci pak můžete províst, tak vám tady potom dává tady ta nápověda. V případě, že vynesete produkci, tak můžete províst buď extrakci, to znamená získat nějaký zdroj ze svého extraktoru neboli z planety. Následně můžete něco opravit, anebo umístit jednu svoji influence kostičku. To samý potom platí tady, když vynesete agresivní kartu, tak můžete buď vyvolat souboj, anebo se pohnout. Kolik akcí potom máte, tak pak udávají tyto obrázky. Tady vidíte, máte tady 3 obrázky a tím pádem můžete províst 3 akce, pokud vám to teda pravidla dovolí. O tom bych se zmínil později. Tady pak máte, vidíte, 2 obrázky, takže můžete províst 2 akce a tady už je potom jenom 1 obrázek a tím pádem můžete províst jenom akci 1. A následně jsou tady potom, ještě vidíte čísla a tady značí čím větší číslo, tím jakoby hodnotnější karta. Pojďme si teda vysvětlit princip hraní karet. Jak jsem říkal, začíná vždycky první hráč. Dejme tomu, že má na ruce třeba tuto kartu. Jak vidíte, tady jsou 3 akce. Dělat 3 akce je vždycky lepší, než dělat 1 akci. Tudíž první hráč vždycky vynese tady takzvanou lead kartu, to znamená ta, co udává vedení a dá ji teda do tohohle chlívečku, kam patří karta prvního hráče. Vybere si jakékoliv akce, které tady jsou popsané, to znamená, může třeba províst jednu extrakci, opravit jednu svoji loď a umístit jednu influence kostičku. Následuje další hráč po jeho levici a ten má na výběr už potom z 3 další možností. Může buď následovat neboli follow, potom může kopírovat neboli copy a potom může dělat pivot. To jsem si nezjistil, co to znamená. Proto, abyste mohli následovat, tak potřebujete mít stejnou kartu stejného typu, jako je ta vůdcovská karta, ale navíc musíte mít ještě vyšší hodnotu, to znamená, abyste mohli následovat, tak musíte vyložit produční kartu s 2, 3, 4 nebo 5. Dejme tomu, že druhý hráč má tuto kartu, tím pádem splnil podmínku a to, že následuje, ho pak opravňuje nejenom udělat všechny akce, které tady na té kartě jsou, to znamená, tady je sice jenom jeden klíč, ale kdyby tady byly klíče 3, tak může udělat až 3 akce, které na těch kartě jsou. A zároveň, že splnil ještě docela náročnou podmínku, že vynesl stejnou kartu a ještě vyšší hodnoty, tak v dalším kole pak bude prvním hráčem. Další možností, co můžete udělat, tak je kopírování. Kopírování znamená, že vezmete jakýkoliv typ karty, například tady vezmeme tady tuhle tu 2, vyneseme ji takhle lícem dolů, a toto kopírování nás potom opravňuje udělat jednu akci z vůdcovské karty. V
V tomto případě teda bychom si mohli vybrat jednu akci, buď extrakci, oprava, anebo umístění kostičky. A poslední možností, kterou můžeme dělat, je takzvaný pivot, a to znamená, že zahrajeme jakoukoliv jinou kartu, než je produkce, umístíme ji lícem nahoru a pivot nás potom opravňuje udělat jednu akci z té karty, kterou jsme vynesli. To znamená, i kdyby jsme tady měli třeba takhle tři symboly, tak bohužel můžeme provést pouze jednu akci. V případě, že takhle všichni hráči vynesou svoje karty, tak končí jeden krok a určuje se, kdo bude v dalším kroku hráč číslo 1. Jak je tady vidět, tak druhý hráč následoval a tím pádem tento druhý hráč se stane prvním hráčem do dalšího kroku. Pokud by třeba tady, dejme tomu třetí hráč, velice toužil potom, aby byl v dalším kroku prvním hráčem, tak pozor, je to možný, ale musí takhle lícem dolů vynést další kartu. Tím, že vynese další kartu, tak se logicky připraví o jeden krok, protože až budu hrát, dejme tomu ten šestý krok, protože máme na ruce šest karet, tak on už žádnou mít nebude, protože tady v tomhletom, dejme tomu prvním kroku, si vyhodil takhle dvě karty. Tím, že se zbavil jednoho kroku, tak tím se stal prvním hráčem. A vzhledem k tomu, že první hráč je tady velice důležitý, protože jak jste viděli, tak tyhle ty, co hráli karty zde, tak mohli provést pouze jednu akci, zatímco první hráč si jich provedl tři. Karty, které se tady v tomhletom kroku vynesly, tak se takhle klasicky seberou a odhodí se tady takhle na odhazovací balíček. Pojďme si trošku podrobněji teda vysvětlit jednotlivý akce z karet. Začneme třeba tady buildem, dejme tomu, že hráč vynese tady kartu build. Jak jsem říkal předtím, je možný si tady vybrat ze dvou různých akcí, to znamená buď stavění, anebo výzkum. Stavět potom můžete lodě, lodě se nemůžou objevit někde v sektoru postavit se sami, tudíž lodě se dají stavět pouze v sektoru nebo na planetě, kde máte tuto továrnu. Je potřeba zdůraznit, že nejde utratit tři akce na stavbu tří lodí, protože jedna továrna je schopna v jednom kroku vyprodukovat pouze jednu loď. Abyste za tuto kartu vyprodukovali tři lodě, tak byste tady po různých planetách museli mít rozesety tři svoje továrny. Další, za co je možné utratit stavění, tak je za stavbu nějaké budovy. Budovy se samozřejmě dají stavět pouze na planetách a je potřeba ještě počítat s tvarem, to znamená, pokud budete chtít továrnu, tak nemůžete ji postavit tady na tenhle ten kruhový tvar. Abyste mohli stavit továrny, tak bude potřeba, abyste tu technologii měli odemčenou. Tady sice máte přetištěnou na svý desce, ale pozor, je možný, že si ji někdy v průběhu hraní překryjete nějakou jinou technologií, takže pozor. A poslední, třetí akci bychom třeba mohli utratit na výzkum. Při výzkumu se musíme dívat na dva důležité faktory, to je kolik tady máme teček, tady vidíte dvě tečky. Tyto tečky potom udávají, kolik stojí surovin tuto technologii vynalíst. V tomto případě teda budeme muset odhodit ze svého holdu dvě různé suroviny. Není možný, aby jsme odhodili dvě stejné suroviny. To znamená, například tady máme dvě takovýhle suroviny, takže je vememe a odhodíme je naspátek do banku. V tomto případě pak musíme se koukat ještě na tuto ikonku. Například zde tato hvězdička znamená, že tuto technologii můžeme v podstatě umístit kamkoliv. A to nejenom do těchto spodních prázdných lívečků, ale i do těchto horních. V případě, že mi někdo udělal takovou blbost, že by touto technologií přeplácel výstavbu lodí, tak pozor, v tento moment už nemůžete stavět lodě, protože technologii stavění lodí nevlastníte. V případě, že byste na kartě technologie měli například tuto ikonku, tak tady vidíte podobný symbol je zde, tudíž tuto technologii můžete umístit pouze do tohoto chlívečku. V případě, že už potom máte technologii vyzkoumanou, v případě, že budete chtít stavět, tak musíte tady utratit tento zdroj a za tento zdroj potom můžete postavit jednu administrativní budovu. Tento řádek potom se plní v momentě, kdy danou technologii vyzkoumáte a tady potom, když budete stavět tu danou budovu. Respektive vám to popisuje, co vám daná budova přináší. Další typem karty tak je třeba tady mobilizační karta. Jak je tady vidět, tak mobilizace vám umožňuje buď pohyb, anebo umístění influenční kostičky. Pohyb je jednoduchý, každá akce vám umožňuje se pohnout s jedním svazem o jeden sektor. To znamená, tady například máme tři lodě, vezmeme je všechny, popřípadě si můžeme vybrat jenom dvě a hejbneme je o jeden sektor například semdle. V případě, že se v nějakém sektoru střetneme, tak pozor, neznamená to, že automaticky se vyvolá bitva. Na bitvu tady máme speciální karty. Prostě v tomto sektoru se nacházejí dva různí hráči a nic se neděje. V případě, že bychom se pohli na nějakou planetu, kde ještě předtím nikdo nikdy nebyl,
to znamená, jako by jsme ji objevili, tak aby jsme to asi neměli moc jednoduchý, tak na každý čtvercový obrys je pak potřeba dát tyto ikonky, takzvané blighty. Aby jsme pak na této planetě mohli pod těma dle čtvercovýma ikonkama něco postavit, tak nejdřív se těch ikonek musíme zbavit hrubou silou, to znamená bojovat s nima. Další akci, co tady máme na té kartě, tak je umístění influenční kostičky. Influenční kostičky se většinou umístějí do těchto těch sektorů a jedna akce vám umožňuje umístit jednu kostičku. To znamená, jednu akci utratíme na umístění kostičky, vezmeme jednu kostičku a můžeme si vybrat. V případě, že ji umístíme semdle, tak na konci kola, ne na konci kroku, ale na konci celého kola, to znamená, až budou všichni hráči bez karet a my v tomhletom obdélníku budeme mít dominanci, to znamená, budeme tam mít nejvíc kostiček, tak pak můžeme províct tu akci, která tam je. V tomto případě všechny naše továrny vyrobí jednu věc, kterou můžou vyrobit. Většinou to jsou teda lodě. V případě, že kostičku dáme tady a na konci kola budeme mít dominanci, tak všechny naše extraktory vytěží jednu surovinu té planety. V případě, že potom dominanci budeme mít zde, po případě i u jiných karet, tak to pak na konci kola znamená, že tuto technologii si vezmeme a dáme si ji takhle do holdu. V případě, že se stane, že na konci kola by tady byla remíza, tak pozor, nic se neděje, továrny nic nevyrobí, kostičky tu zůstávají a my pak můžeme doplňovat další kostičky v dalším kole. V případě, že ale situace bude takováhle, my tam máme dominanci, máme dvě kostičky, červený jenom jednu, tak my si kartu bereme a všechny kostičky jdou pak svým hráčům. Další typ karet, potom máme tady produkční kartu, ta nám pak umožňuje získat jeden zdroj ze své planety. Samozřejmě, aby jsme získali zdroj, tak tam musíme mít extraktor. To znamená, pokud bílý hráč použije tuto kartu, tuto akci na extrakci, tak si může vzít jednu kartu tady tohodle barelu. V případě, že by použil kartu na opravu, tak může opravit jednu svoji jednotku. Většina jednotek vždy mají dva životy. V případě, že o jeden přijdou, tak lodě se takhle položí, aby bylo vidět, že tato loď už má jenom jeden život. V případě, že o jeden život přijde budova, tak budova se jednoduše otočí na druhou stranu. Zde potom přichází do úvahy ta akce opravy a jednoduše jedna akce plus jeden život, to znamená třeba tady u této lodi bychom se vrátili naspátek do stavu dvou životů, po případě budovu bychom otočili na druhou stranu. A poslední typ karty je tady agresivní karta a ta vás potom mimo jiné opravňuje k tomu vyvolat bitvu. V případě, že jsme červený hráč, vyneseme tuto kartu, tak máme možnost udělat dvě akce, a to buď bitvu, anebo pohyb. Dejme tomu, že teda chceme vyvolat bitvu. Bitvy jsou tady velice jednoduchý, vždycky ovládá ten, který vyvolal tu bitvu. Na začátku je potřeba si spočítat, kolik kostek nám vygeneruje daná naše armáda. Většinou to znamená, jedna loď rovná se jedna kostka. Tento počet pak může upravovat různé technologie, ale tím už bych se tady nezabýval. Dejme tomu, že tady máme tři lodě a tím pádem si můžeme vzít do bitvy tři kostky. Kostky jsou tady tři druhy. Máte tady agresivní kostku. Tuto kostku si většinou vezmete, když chcete mít jistotu, že uděláte nějaký damage. Ale pozor, na této kostce se pak nachází i věci, které můžou poškodit i vás. V případě, že chcete mít jistotu, že vás nic nepoškodí, tak si vezmete takzvanou bombardovací kostku, ale pozor, tady je zase hodně misů, to znamená, tady vidíte, nic není a tím pádem vůbec nic nezasáhnete. A pak tady máte ještě takzvanou raidovací kostku. Tuto kostku si vezmete v případě, že chcete protihráči ukrást nějakou kartu z holdu. Karty se kradou jenom z holdu, nikdy se nekradou z ruky. Ty štychovací karty zůstávají vždy hráči na ruce. Ale pozor, tady opět je hodně věcí, které můžou poškodit i vás. V našem ukázkovém případě si můžeme vzít tři kostky, dejme tomu, že si vezmeme takhle od každého jednu. Kostkama samozřejmě hodíme a následně vyhodnocujeme to, co nám padne. Tady vidíme, u agresivní kostky nám nepadlo nic, to znamená, jsme bez zásahu. Tady u této nám padlo Ačko, to znamená, Ačko poškozuje toho, na koho útočíme, ale pozor, tady nám padlo Dčko a Dčko poškozuje toho, kdo útočí. V případě, že to písmenko je plný, tak to znamená plný hit. A naopak, v případě, že to písmenko je takhle prázdný, nevyplněný, tak to znamená pouze půlku hitu. Aby jsme mohli udělat nějaký hit, tak bychom museli nazbírat ty půlky dvě. V případě, že by nám to padlo teda takhle, tak jelikož jsme červený hráč,
tak útočíme na bílého hráče, to znamená za Ačko si tento bílej hráč odebere jeden život, může si vybrat, buď si může odebrat život tady z lodí, po případě by si mohl odebrat život z této budovy. A za Dčko, opět plný Dčko, my si musíme také obrat jeden život, to znamená tato loď třeba by dostala zásah. Životy si vždycky ubírá vlastník, respektive ten, kdo zásah dostane. V případě, že by nám padlo například toto, tak tady vidíte ten diamant a Dčko, takže za Dčko, protože je plný, tak si odebereme jeden bod a za ten diamant nám ten, na koho útočíme, to znamená bílej hráč, dá jednu kartu ze svého holdu. On si může vybrat, jakou kartu nám dá. Buď to může být technologie, nebo to může být nějaká surovina. A poslední věc, která se ještě týká bitvy, v případě, že by byla třeba situace takováhle a my jsme udělali tady jedno Ačko, tak bílý hráč už potom nemůže to poškození rozdistribuovat tak, aby nepřišel o nějakou svoji komponentu, takže vybere si, o kterou komponentu chce přijít, většinou o tu loď, a za každou komponentu, kterou protihráč musí odstranit díky naší bitvě, tak my jako červený hráč si připočteme takhle jeden bod. Kdyby jsme mu tady zničili dvě lodě, tak si připočteme ty body dva. Takže to by asi tak byly všechny akce, které můžeme z karet získat. Dejme tomu, že všichni hráči teda vyházeli všechny karty, co mají na ruce, a nastává takzvaný konec kola neboli konec ruky. Na konci kola je pak potřeba udělat ještě pár věcí. Jako první je potřeba vyhodnotit tady tuto nabídku obchodu neboli marketu. Jak jsem říkal předtím, kdo tady bude mít dominanci, tak buď si postaví nějaký lodi v továrnách, nebo si vytěží suroviny z planet, po případě si veme karty. Ty karty, co tady zbydou, tak se jednoduše vemou, odhodí se na odhazovací balíček a vyskládá se nová nabídka. Ale pozor, v případě prvních kol se teda vyskládá ta nabídka celá, ale tady u těch dalších 3., 4. a 5. kola tady máte takovýhle vlaječky a ta vlaječka potom znamená, že do té nabídky musíte umístit speciální počet karet. V tomto případě ve 3. kole 1, ve 4. 2 a v 5. potom už zaplníte tu nabídku jenom těma speciálníma kartama. Dejme tomu, že jsme teda ve 3. kole. V tomto případě speciální karty jsou tyto, ten Breakthrough. Vemete si jednu kartu a vložíte ji na první pozici. Zbytek potom zaplníte už kartama obchodu neboli marketu. Další, co uděláte, že vyhodnotíte tyto dvě karty úkolů, ty aktivní. Vyhodnocujou se tady ze spoda nahoru. To znamená, tyto dvě karty vyhodnotíte, dáte na odhazovací balíček a vytvoříte potom nabídku novou. Tady Next Hand dáte úplně dolů a do zbývajících chlivečku potom doliznete další zbylý. Ještě bych dodal k vyhodnocování, že máte tady 3/2, to znamená, že 3 body dostane ten, kdo je na prvním místě, a na druhém místě dostane potom ty body 2. V případě, že bude remíza, tak první místo teda není a ti dva, co mají nejvíc, tak dostanou pouze 2. Ten, kdo je na druhém místě, tak ten má smůlu, ten už nedostane nic. A poslední věc, karty tady z odhazovacího balíčku, tak se vemou, zamíchají se a každý hráč si opět dobere buď těch 6 anebo 5 karet podle počtu hráčů. V případě, že potom takhle dojedete do 5. kola, tak pozor, nevyhodnocují se jenom tyto dva úkoly, ale potom při počítání závěrečného skóre se vyhodnocuje i privátní úkol a zároveň se vyhodnocuje i tady celkový úkol. Samozřejmě, kdo má potom víc bodů, tak vyhrál. A ještě bych zmínil poslední věc. Každý materiál, který tady je, tak má tady nějakou speciální vlastnost, takže na tu nezapomínat, když jsem to hrál já, tak jsem na to zapomněl. Například tady u tohohle materiálu, že v případě, že budete stavět, tak tuto kartu můžete vzít a vyměnit ji za jakoukoliv jinou. To znamená, tady byste vrátili třeba tento materiál do banku a místo něho si vzali tady třeba zbraň. Takže to by asi tak byly všechna pravidla. A ještě na závěr nějaké moje rychlé hodnocení. Vemu to zase klasicky, plusy a potom minusy. Jako první plus bych viděl jednoduchý systém. Jak už jste poznali asi z těch pravidel, tak hra není vůbec složitá. A hraní těch 4 druhů karet je asi to nejjednodušší, co se dá vymyslet. Hraní karet je potom zde opravdu primitivní záležitost a pomocí tohoto jednoduchého mechanismu pak ovládáte takovou menší civilizační 4X hru. Pokud bych to třeba porovnal s Eclipsem, tak zde je ta složitost opravdu ořezaná až na úplnou dřeň.
Další plus, který bych viděl, tak je komplexnost rozhodování. Pokud bych tuto komplexnost měl k něčemu přirovnat, tak je to takový lehký nádech Agricoly. To znamená, v tom svém kole, kdy jste na tahu, tak chcete udělat nejméně 10 věcí, ale bohužel máte jenom jednu akci. To znamená, hra vás potom neustále nutí optimalizovat, po případě dělat kompromisy a tím pádem se v průběhu hry vůbec nemáte čas nějak nudit. A další, třetí velký plus, tak to bych viděl v tom, jak je hra komplexní a hlavně celkově akční. Samotný herní plán je takový menší a tím pádem zde není vůbec nouze o nějaký akční souboje. A tyto souboje potom díky jednoduchým pravidlům, hlavně co se týče třeba i toho boje, to jste viděl, že to bylo nahození pár kostkama a vyhodnocení během pár vteřin, tak celá ta hra je taková rychlá, ocípá a pokud nehrajete s nějakým hráčem, který má tendenci se někde seknout a moc dlouho přemýšlet, aniž by hrál, tak celá ta hra vám skončí během hodiny, hodiny a půl. To znamená, pokud bych to porovnal s nějakýma jinýma plnohodnotnýma 4X hrama, tak tady ta herní doba je, dejme tomu, čtvrtinová, možná i pětinová. To by byly teda větší plusy, které mě napadají a pojďme na spíš menší minusy. A možná bych to ani nenazval minusy, spíš jenom takový menší zamyšlení nad tím, jestli to, co zrovna vytýkám, by vám taky vadilo, po případě byste si toho vůbec ani nevšimli. Jako první věc, kterou jsem si všiml při hraní, tak hra je určená pro 3 až 4 hráče. Podle mého vůbec nic nebrání v tom, aby hráli hráči 2. Nevidím tam nějaký mechanismus, který by neumožňoval, aby se na této mapě potkali dva hráči. Jediný menší problém, který bych viděl, tak je ve vyhazování těch karet, kdyby to pak bylo takové méně napínavý, ale to, co se děje tady na té mapě, tak by se klidně mohlo dít i ve dvou hráčích. Samozřejmě ta mapa je docela velká pro dva hráče, tím pádem by tady bylo méně interakce. Pokud budete hrát ve třech hráčích, tak se mi zdá, že ten hráč, co bude, dejme tomu, já tady mám setup modrého, tady je modrý hráč, tady je žlutý hráč a tady je potom bílý hráč, tady ten červený by tady třeba nebyl, tak se mi zdálo, že tenhle ten žlutý hráč je lehce znevýhodněn, protože obou dvou stran na něj tlačí jeho protihráči a tím pádem on nemá tolik místa na expanzi. Možná by stálo za to tam doplnit pro tohohle žlutýho hráče nějaký dorovnávací mechanismus, že je mírně znevýhodněn nějakou kartou nebo technologií navíc, nevím. Další problém, který vidím, tak je stejný jako u Memoiru 44 například. To znamená, v případě, že vám nepadnou karty pro strategii, kterou jste vy naplánovali, tak jste úplně vyřízený. Karty jsou zde docela specifický, to znamená, pokud jste naplánovali třeba stavbu, po případě chcete něco vynalíst a nebudete mít na ruce kartu, která vás opravňuje k výzkumu, tak bohužel s tím vůbec nic neuděláte a karty technologií vám stále tady budou plevelit ten váš hold. Po případě, pokud chcete třeba něco vynalíst, máte sice karty na výzkum, ale potřebujete k tomu výzkumu nějakou surovinu a bohužel vám nepadla žádná karta produkce, tak opět nezískáte suroviny, nemůžete nic vyzkoumat a jste opět nahraný. To znamená, pokud vám ty karty nepadají v nějakým určitým pořadí, aby do sebe zapadaly, tak je velice těžký ty karty zkombinovat tak, aby tady na té desce probíhala nějaká uspokojivá expanze. A samozřejmě, pokud už se smíříte s tím, že vám karta výzkumu nepřijde a nějak ty karty vyházíte nebo něco takového, tak si můžete pak být 100% jistý, že pak vám zase přijdou samý karty výzkumu a vy už pak nemáte třeba co vyzkoumávat. Další mínus, tak to je problém v tom, že v průběhu mého hraní, já jsem teda hrál tady za bílýho, žlutýho a modrýho hráče a v průběhu toho hraní ani u jedné té barvy nedošlo k nějakému uspokojivému rozjezdu engineu. Rozjezd engine tím myslím tak, že začínáte pomalu a pak postupně, jak tady procházíte dalšími a dalšími koli, tak by vám ten engine měl tak narůstat, že na konci už pak tady budete vyrábět, extrahovat ve velkém množství, ne po jednom jako na začátku. A k tomuto rozjezdu bohužel vůbec nedošlo. To znamená, ta 4X expanze tady skoro vůbec nebyla. Kdybych porovnal úvodní pozici, respektive rozestavení těch vlastníků planet a závěrečnou pozici, tak v podstatě tady nedošlo k vůbec žádnému většímu posunu.
Je teda sice pravda, že jednotlivé barvy si šly docela dost po krku, tím pádem se vysilovaly v docela zbytečných bitvách, například se bojovalo tady o tento sektor, následně se tady bojovalo o tuto planetu, ale ostatní planety třeba v tomto sektoru tak byly bez obsazení. Tuším, že bílý hráč si zabral jenom tuto planetu a zde postavil jenom jednu továrnu, jinak tyto zbylé tři planety byly bez nějaké přítomnosti. A samozřejmě dramatickému střídání vlastníků planet, tak k tomu už vůbec nedošlo. Jedno kolo tuším, že tuto planetu pak zabral modrý hráč, ale žlutý mu ji hned rychle vzal nazpátek, tudíž to byl asi tak jediný zvrat, který během těch pěti kol zde nastal. Další menší mínus, který bych tady viděl, tak je systém hraní karet. Tento systém je teda poměrně cool, jak jsem už zmínil v plusech, tak zajišťuje to, že hra je rychlá, akční a extrémně snadná, ale zároveň neskutečně zvýhodňuje prvního hráče. V případě, že vám ty karty padnou tak blbě, že vy nemáte šanci přebít neboli následovat toho prvního hráče a svoje karty musíte teda umisťovat do tohohle čtverce, tak to vás tak nesmírně znevýhodňuje, že ten první hráč má obrovskou výhodu. A to hlavně z toho, že udělá třeba dvojnásobek akcí než vy. A dvojnásobek akcí je pak v expanzi docela znát. Mně se například stalo, že v druhém a třetím kole tady prvního hráče měl pouze bílý hráč a tomu docela pomohlo v expanzi. Za začátku byl poslední a díky těmhletěm dvou kolům se pak dostal na druhé místo. A druhý pak byl jenom z toho důvodu, že se tady nesmyslně mlátil s modrým hráčem, který skončil poslední. Další menší nevýhodu, kterou bych viděl, tak to jsou tyhle ty objektivy neboli úkoly. Pro mě osobně je to stejný problém jako v Arkham Horroru druhá edice. V Arkham Horroru byl problém v tom, že okolo celé plochy jste pak měli rozestavený určitý počet karet, který vám měnili pravidla hry. A tyto karty pak nebyly permanentní, ale docela často se střídaly. To znamená, abyste mohli hrát, tak jste stále museli mít na paměti několik karet, díky kterým jste museli pak upravovat základní pravidla hry. A to samý je pak i zde. Jak jsem říkal na začátku, ty pravidla jsou velice jednoduchý, ale pozor, do těchto pravidel vám potom zasahuje. Například tato karta celkového úkolu, který mají všichni. Někdy to může být jednoduchá karta, například vlastnit nejvíc sektorů, ale jinde to může být karta, že například při každém souboji, když zničíte nepřátelovu loď, tak si sendejte jednu kostičku. Kdo tady na konci bude mít nejvíc kostiček, vyhrál. Samozřejmě si musíte pamatovat, že když zničíte nepřátelovu loď, tak se musíte dát kostičku. Já osobně jsem sklerotik, samozřejmě kostičku si sem nedám. Pak jsou tady karty úkolů na jednotlivý kola. Opět může tady být něco, že když vytěžíte surovinu, dejte si sem kostičku. Samozřejmě zapomenete. Dále tady má každý svůj vlastní úkol. Opět může to být něco, co musíte dělat v průběhu celé hry. Zapomenete, máte smůlu. A nakonec tyhle ty breakthrough karty, například může být, že když máte v souboji převahu, doplňte si jednu třeba bombardovací kostku například. Samozřejmě si můžete být jistí, že když dojde na souboj, tak na to zapomenete. A zároveň podle mého je tady problém, že místo, aby tady hráči se snažil nějak expandovat a na závěr třeba vyhrál ten, kdo má největší, nevím, území, tak místo toho se tady jede jenom naplnění těch úkolů. V jednu chvíli to může být, že první hráč je ten, kdo má nejvíc přilehlých na sebe navazujících sektorů, ale pak se můžou třeba dostávat body za to, kdo postaví nejvíc továren. Takže místo, abyste expandovali, tak tady začnete vyrábět továrny úplně zbytečně. Další mínus, nejspíš moje osobní, tak je tady ta grafika. Tyhle ty kresby jsou ještě takový stylovější, to bych docela bral. Osobně mám spíš problém s tímhletím, což je docela takový mariášnický, spíš se to hodí někam do hospody, než do nějaký seriózní deskový hry. A poslední mínus, což by byl asi součet všech těch mínusů, co jsem říkal předtím, tak to je to, že té hře chybí taková synergie. Podle mě perfektní hra by měla mít celkově provázaný díly, které budou do sebe zapadat. Podle mého zde je několik věcí, které do té skládačky prostě nepasují. Například na stavbu a výzkum musíte mít suroviny, ale ty je těžký získat. Převážně je problém získat ty, na který pak nemáte planety. A obsadit tady planetu, tak to vám zabere nějaký dvě, někdy i tři kola, když teda nejste první hráč. A dvě, tři kola vzhledem k tomu, že se tady hraje na maximálně pět kol, tak to vás připraví o takových akcí, že pak už v podstatě
nemáte čas ani něco vynalízat. Zároveň je docela nepříjemný tady ten limit 6 karet, to znamená, když si zaplevelíte ruku nějakýma dvouma technologiema, tak už vám tady potom zbývají jenom 4 karty na suroviny a někdy se stane, že na nějaký pokročilý extraktor potřebujete 4 suroviny. To znamená, vy nemůžete vyrobit pokročilý extraktor, protože chcete vynalézat. Takže nejdřív musíte vynalézt, na to použít ty suroviny, pak když to máte vynalezený, tak pak zase získávat suroviny naspátek a pak teprve můžete stavět. Jenomže na tyhle ty věci byste potřebovali, aby vám ty karty přišly v přesném pořadí, jak máte naplánováno. A samozřejmě náhoda je blbec a přijde vám to úplně naopak. Jak jsem říkal předtím, ten engine se tady vůbec nerozjede a to i díky tomu, že se vším se tady strašně šetří. Vy když tady máte dominanci, tak vy si můžete vyextrahovat jenom jednu surovinu. Samozřejmě na začátku máte jenom jeden extraktor a tím pádem vy dostanete jenom jednu kartu. Jenomže abyste něco vynalezli, tak potřebujete aspoň dvě suroviny. A tím pádem vy musíte někde postavit druhý extraktor, abyste získávali nějakou jinou surovinu. Předtím, abyste to postavili, tak musíte nějakou planetu zabrat. To, co tady chci naznačit, tak je hlavně to, že ty jednotlivý díly, které tady máte, tak jsou perfektní. A když ty díly potom dáte do sebe, tak vám nedají perfektní obraz, ale dají vám obraz, kde budou nějaké mezery. Ty mezery vznikly díky tomu, že ty díly přesně do sebe nepasují. A to, co do sebe nepasuje, tak jsem se snažil popsat v těch mých, nevím, 7 menších mínusech. Hraje ale zatím na Kickstarteru, než bude vycházet, tak určitě uplyne nějaká doba a je možný, že hra do té doby dozná nějakých menších změn. Jestli to budou zrovna tyhle ty věci, co já vytýkám, nevím. Samozřejmě anglický vývojář nebude sledovat český YouTube kanál. Jediná možnost je, že tyto chyby by pak vytknul i nějaký o hodně větší influencer, po případě někdo by napsal třeba na fórum BoardGameGeeku. Mně osobně teda se hra docela líbila, ale tu svoji spokojenost bych spíše přirovnával k tomu, že jsem byl nadšený objevovat jednotlivý mechanismy této hry. Osobně si myslím, že dlouhodobě by mě to moc nebavilo, a to vzhledem k těm mínusům, který jsem tady vytknul. A poslední věc, pokud se rozhodujete mezi podporou, popřípadně nepodporou, tak Fox in the Box se zmínil, že uvažuje o vydání této hry někdy v roce 2023-2024. Takže to je asi všechno a zatím čau.